Ještě jednou vás všechny vítám u dnešního živého vysílání na téma 9 indicií, podle kterých poznáte slabocha. Já bych k tomuto tématu začala rovnou hned od začátku tím prvním bodem, protože tam jde vlastně hlavně o ta specifika a myslím si, že na to i čekáte. Takže pokud máte ve svém okolí někoho, kdo slaboch je, anebo pokud máte partnerský vztah s podobným typem člověka, tak se rozhodně nemůžete cítit dobře. A byť se slaboch za každou cenu snaží, aby nějakým způsobem vy jste si mysleli, že za většinu věcí, které se mu v životě nedaří, můžete vy, tak samozřejmě ta realita je úplně někde jinde. Takže první bod, jak poznáme slabocha, je, že neustále obvinuje. Jeho takovou základní větou je ty za to můžeš, anebo kdyby ty si to neudělala a tak dále. Zkrátka za všechno může někdo jiný. On totiž neumí přijmout vůbec vlastní vinu, vůbec ji nedokáže připustit a díky tomu, že není schopen si vlastní vinu nebo pochybení přiznat, tak se děje to, že vlastně se nemůže poučit, nemůže se žádným způsobem změnit a nemůže ani jakoby se posunout na té cestě dál, protože on je úplně slepý k jeho vlastním pochybením. A jak už jsme si říkali v mnoha vysíláních, každá naše chyba je vlastně zároveň nabírání zkušeností a udělání takového kroku dopředu. Pokud tohoto nejsme schopni, tak se nikam nevyvíjíme a stagnujeme na místě. Kromě toho, on neumí ani přijmout zodpovědnost za to, že se cítí špatně. Jo, neumí se vlastně přiklonit k sobě a pochopit, že tím štěstím se musí naplnit sám a tudíž hledá viníka v celém širokém okolí. Druhý bod, jak poznáte slabocha, je, že oplácí zlo zlem. To znamená, že on se cyklí v řetězci. Když si vezmete zákon rezonance nebo zákon přitažlivosti, tak jde vlastně o to, že my to, co vyzařujeme energeticky do našeho okolí, to zpět dostáváme. Každá naše myšlenka, pokud je negativní, tak vytváří negativní pocit a ten nás postupně vede k negativnímu jednání, což určitě jsme někdy všichni poznali. Pokud takový člověk v tom žije většinu svého času, tak je zacyklený v tomto kolotoči a není schopen se z něj dostat. To znamená, každá jeho myšlenka je negativní, každý jeho pocit je negativní, proto potom i to jednání, třeba to vyčítání, ponižování, hádky je také negativní. Z tohoto řetězce prostě nic jiného nemůže vzejít. Bylo by to zcela proti tomuto zákonu a odporovalo by to jeho podstatě. Třetí bod, jak poznáme slabocha, je, že on minulost bere jako jeho osobní selhání, jako takovou zbytečnou etapu, kterou vlastně jakoby podhodnocuje. Protože my víme, že naše minulost, ať už byla jakákoliv, ať jsme v ní prožili cokoliv, tak je velmi důležitá pro naši přítomnost v tom, že nás formovala. Že vlastně díky věcem, které se nám tam nelíbily, jsme sbírali zkušenosti a že jsme se dokázali přenést přes nějaké překážky a posunout se dál. Takže víme, že ta minulost neurčuje naší přítomnost, ale rozhodně má vliv na to, jak daleko na té cestě toho osobního vývoje jsme. Slaboši to mají tak, že tu minulost vlastně jakoby házejí za hlavu, považují za zbytečnost a vůbec nechápou důležitost těch lekcí, které se v té minulosti odehrávaly. Takže to je bod 3. Bod 4 je, že typický jedinec, který je slabý, tak před vámi, jako před protějškem i před celým širým okolím, schovává svoje slabiny, svoje stinné stránky. To znamená, oni je zakrývají a tím, že vlastně se zacyklí tady v tom modelu, kdy oni nejsou schopni dát najevo svoje emoce, svoje pocity, říct, co je bolí, trápí a tak dále, tak se děje to,
že zároveň vyzařují tuto energii a nikdo se nechce svěřovat a otevírat jim, protože oni to stejně nedokáží empaticky pobrat. Takže vlastně potom se děje to, že přitahujete to, co vyzařujete, a tudíž slaboch se do sebe uzavře a není potom vůbec schopen kooperovat s tím partnerem. Není schopen jakoby ten vztah společnými silami udržet anebo ho posunout dál. Bod 5 je, že slaboch velmi často mění partnery. Není to jenom v partnerství jako takovém, ale je to i v přátelských vztazích a tak dále, protože oni chtějí takovou jakoby snadnost, takovou lehkost a vůbec nechápou tu nutnost vynaložit úsilí, komunikace o těžkostech, utíkají prostě od potíží, nechtějí řešit s vámi žádné problémy. A pokud něco v tom vztahu neklapé, tak místo, aby se společně s vámi přesto nějakým způsobem přenesli a tím ten vztah posílili a posunuli dál, tak se děje tak, že oni spíš ten vztah jakoby sabotují, řeknou si, že neklapé, že partner je špatný a snaží se z něj jakoby vycouvat nebo se z něj nějak dostat, vás obvinit a začít si někde jinde s někým jiným. A většinou se jim to děje pořád dokola. Jo? Nevím, jestli možná ono se velmi špatně na to dívá jakoby z toho vlastního osobního pohledu, ale zkusme to a možná i nám se někdy stalo, že třeba jsme v mládí měli vztah, který, když jakoby vyžadoval nějakou kupu nasazení anebo práce, tak se pro nás stal natolik obtížným, protože jsme ještě nebyli v té vyzrálejší etapě, že jsme třeba radši z toho vztahu odešli, než abychom nějakým způsobem společnými silami na něm zapracovali. A to se právě děje vždycky, když jakoby ten jeden člověk je vyzrále na tom stupni, na té škále té vyzrálosti dál a ten druhý je někde úplně jinde. Takže slaboch většinou utíká a nechce věci řešit, nechce je posouvat. Šestý bod je, že slabocha poznáte podle toho, že vás pomlouvá a pomlouvá vás před přáteli, pomlouvá vás před známými a pomlouvá vás i třeba v rodině. A jde vlastně o to, že oni potřebují ujištění od naprosto cizích lidí anebo od lidí, kterým mají jakoby nějaký vztah, že mají pravdu, že ta chyba je v tom protějšku a chtějí takovéto pochlebování. Takže oni většinou i vyprávějí svoje verze a očekávají, že ty lidé je budou litovat, že je prostě budou nějakým způsobem konfrontovat s tím, že jsou dobrý, že s vámi vydrželi a tak dále, protože tito lidé jsou slabí a nemají absolutně zájem na posílení vztahu, ale mají zájem na tom, aby posílili svoji imaginární představu o tom, že jsou v právu. A to souvisí s tím bodem 1, že nejsou prostě schopni přijmout svoji zodpovědnost za cokoliv. Bod 7 je, že vidí většinou na všech kolem sebe a hlavně na vás nedostatky. Oni vlastně se hrabou v minulosti a přehlížejí vaše přednosti. Ty je ani tak nezajímají a spíš jim jde o to, aby našli co nejvíc nedostatků. Pokud je nenajdou, pokud prostě zkrátka jsou v úzkých, tak neváhají využít a zneužít vaší minulost a najít nějakou chybu, prostě tam, kterou vám neustále předhazují, ale je to zase jenom další vzorec k tomu, aby vás mohli nějakým způsobem očernit, oslabit, rozhodit a prostě emočně rozkolísat. Bod 8 je, že slaboši velmi rádi odsuzují lidi. Silní lidé hledají vždycky pozadí každé situace. Pokud někdo se v jejich očích nechová fér nebo dobře, tak oni hledají příčinu, hledají, proč se to stalo, přemýšlejí o tom, co jakoby ten člověk prožil a neodsuzují, protože vědí, že prostě jeho život nežijí a může být zatím spousta a spousta důvodů a indicí, proč se ten daný člověk třeba zrovna chová zle.
Slaboch to má tak, že se podobným lidem vlastně posmívá, vysmívá, že je zraňuje, že na ně poukazuje. A místo blízkosti, kterou by mohl vlastně budovat v tom, jakém vztahu, tak ve chvíli, kdy ten partner prostě nějak zakolísá anebo chybuje, tak oni ho naopak ukamenují těmi argumenty a tím se vlastně ti lidé od sebe ještě víc vzdalují psychicky. A posledním devátým bodem je, že slaboši odmítají velice rigidně přijmout jakékoliv odlišnosti. To znamená, oni pohrdají jinými názory. Slaboch nesnese jiný názor, uráží lidi a sám se nemůže vůbec nikam posunout, protože když není konfrontován s názorem, kterému by se otevřel a z kterého by si mohl načerpat alespoň něco, tak on vlastně je opět zacyklený jenom v tom jeho lichém názoru a ten jeho mozek nebo ta mysl se nemá kam rozvinout, kam vyvinout, protože oni si kolem sebe většinou udržují pouze lidi, kteří jim přikyvují, kteří jim nějakým způsobem pochlebují a kteří s nimi souhlasí. A ti, co to nedělají, ty se od nich právě dočkají toho výsměchu a těch věcí, které jakoby nejsou natolik prospěšné, aby vůbec někdo z podobných lidí chtěl v jejich okolí setrvávat. Takže toto je takových 9 hlavních indicií člověka, který je slabý, člověka, který je zacyklený v tom slabožském řetězci, neví si se sebou rady a tak prostě se leckdy chová tak, že pro vyzrálejšího jedince je to absolutně nepřijatelné anebo nepochopitelné. Já pevně věřím, že těchto 9 klíčů vám pomůže rozklíčovat třeba nějaký vztah. Pokud chcete, napište mi o tom do komentáře pod záznam tohoto živého vysílání. Budu moc ráda, když mi napíšete vaše vlastní zkušenosti, protože to sdílení může inspirovat spoustu dalších lidí, kteří se třeba teď v podobném neprospěšném vztahu nacházejí. Děkuji vám, že jste přišli na moje dnešní živé vysílání a budu se na vás těšit zase zítra. Mějte se krásně.